Protože se ve světě rozmohl fenomén unboxování, rozhodli jsme se i my na Games jít s dobou a něco si unboxovat. Není to nic menšího než nová konzole od Nintendo, Wii U. A protože na Wii U se dobře hraje ve dvou, tak jsme si řekli, že ho i unboxujeme ve dvou. Pozval jsem si proto sličnou asistentku Lukáše Grigara, který mi s unboxováním pomůže. Lukáši, unboxuj prosím slavnostně Wii U. Adrian! Pět, čtyři, dva, jedna, KO! A výborně, Lukáš zvítězil, tak to je krásné. Přátelé, to bylo unboxování Wii U. Děkujeme za pozornost. A nebo vlastně, teď jsem si uvědomil, že krabice nezajímají jenom kočky a Petra Molinoa, ale mohlo by třeba i vás zajímat, co je vevnitř. Tak Lukáš, jestli ještě žiješ, seš tam? Seš tam, hezky. Lukáš mi právě podal zdroj pro konzoli Wii U. Podívejte se, jak je velký. Má poměrně dlouhé šňůry. Protéká jim elektřina. Aha, děkuji, Lukáši. Lukáš je takový systematický a podal mi druhý zdroj, tentokrát pro ovladač Wii U. Protéká jim elektřina. Ano, Lukáši, ano, vydrž trošičku. Já musím lidi seznámit s tím, co najdou v té krabici. Já vím, že ty už to našel. Ale tohle, to určitě nevíš, co je. Jo, ty zrovna si omdlel. To je HDMI kabel, přibližně metr dlouhý, to jistě uvítáte. Co tam máme dál? No to je na dílky jako vo Vánocích. Co pa to všechno je? A už z toho ty pytlíky padají. Tak, tuto je stojánek na Wii U konzoli. A tuto je kolébka na, a jak pak se dává, asi tahle, na ovladač. Manuály. Důležitá věc, pakliže vám je 50 až 60 let, koupili jste něco vnukům a chcete zjistit, co to vlastně umí. Dozvíte se to tady ve spoustě dokonce zajímavých přeložených manuálů. Manuály. Ano, Lukáši, tak to je už mnohem lepší, to zase by mohlo zajímat hráče, protože to je pohybový senzor, který se původně dodával pouze ke konzoli Wii, ale teď se objevil i v prémiové edici Wii U, kterou si tu vlastně rozbalujeme a umožní vám hrát hry z Wii na Wii U. A co to je, Lukáši? Nevíš, co to je? To jídlo. Tak toto je další stojánek pro ovladač Wii U, tentokrát takový, který vám pomůže ovladač nabít, když se v něm vymlátí baterka. Pojď, a už je tady ovladač, tada! Joj, tak to je ono. Takhle vypadá, krásný, že? Dokonce se i pohodlně drží, je sice trošku větší, ale protože už jsem ho měl v ruce, tak mi to vlastně nepřijde, jakože by to bylo nepohodlné, jak si asi spousta lidí myslí. Já ho umístím tady takhle do toho stojánku. A Lukáši, dej nám to největší, Lukáši, dej nám to. Jojo. Tak to už je, přátelé, ta samotná konzole. Hada. Tak, má takový hezký, lesklý, černý povrch, který se snadno ohmatá. A co je na tom nejlepší, dá se zacvaknout do těch stojánků na předepsané pozice. Tak, natočíme to na naší druhou kameru. Tak. Vidíte? A tohle je Wii U. Unboxování je vzrušující věc. A ani kvůli tomu nemusíte několik let ťukat do iPhoneu, abyste zjistili what's inside the box. Box? Řekni, kdo box? Lukáši? Bude box. Nebude. Ještě? Ne. Budu ještě něco unboxovat? Už jsme skončili, můžeš jít domů. Jo? Ne, já chci ještě něco unboxovat, já jsem úplně rozporáděnej. Pojď něco unboxovat, pojď. Ne. Lukáši, už se neunboxuje, letos se neunboxuje, až pod stromečkem, na Vánoce budeš unboxovat. Jak letos ne, já jsem si kvůli tomu dálkově dodělal maturu s unboxováním, pojď! Ne, pojď, prosím, dělej, Lukáši, neděli o studu, běž domů, prosím tě, prosím. Já chci něco unboxovat, dělej, dej mi něco na unboxování. Ne, dostaneš. Ne, Lukáši, prosím, běž domů. Jo, on bude prosit, prosím jenom šéf, jak to říká klávesnice! Co vy? Vy se budete smát? Moment. Vy se budete vysmívat mým králům. Moji králové jsou Knír, král Mario, Link, král Boomerang a král králů. Můj král králů je Donkey. Donkey Kong. Ten s těma barelama, nebo?
Jo, co to je? A já vám povídám, že jestli vy se budete vysmívat, jestli budete urážet, jestli budete vyhrožovat mým králům, tak já vám ublížím. Jak? Takhle.